Je 1. dubna 2021, je apríl, chtělo by se říct, že koronavirus tady není, že je v podstatě vymizel, ale skutečnost je asi jiná. Situace je lepší, nebudu malovat to. Je to opravdu lepší, ale chtěl bych se přimluvit všem klientům, všem pacientům, všem občanům, aby ty Velikonoce vydrželi. Opravdu vydrželi v tom uzavřeným rytmu, protože jinak se to rozjede a bude průšvih. Děkuji za poskytnuté informace. Pro televizi ES Jaroslav Jebousek.